Den 466. Tento den máme spoustu dobrých zpráv. Poté, co Legie Svoboda Ruska a ruský dobrovolnický sbor v Belgorodské oblasti viděli, že ruské jednotky nejsou schopny zadržet ani malé útočné skupiny, se tyto skupiny rozhodly rychle zvýšit rozsah svých operací. Povstalecké síly otevřely dalších 7 linií útoku a podařilo se jim zajistit nejméně 4 osady, a to Solcevku, Seredu, Marino a Leninský. Boje přitom probíhaly v dalších 9 osadách, včetně Žibrovky, Šebekina a Vozněšenkovky. Záběry z bojů potvrzují probíhající operace ve více osadách. Ruští představitelé byli nuceni přiznat, že problém není vyřešen a zahájili masivní evakuaci. V současné době ruské síly ztratily kontrolu nad 200 km čtverečními Belgorodské oblasti. Krize se nadále stupňuje a stále více zdrojů začíná považovat Belgorod za novou frontovou linii. Z rozsahu operace také vyplývá, že se ztráty zvyšují, a proto velitel ruského dobrovolnického sboru požádal gubernátora Belgorodské oblasti o výměnu válečných zajatců. Gubernátor nabídku odmítl, označil je za teroristy a řekl, že pochybuje o tom, zda jsou zajetí ruští vojáci naživu. Šéf Wagnerovců Prigožin okamžitě reagoval tím, že rozhodnutí v podstatě opustit ruské vojáky ostře kritizoval a řekl, že zorganizovat pravidelnou výměnu zajatců, které se konají každou chvíli, nic nestojí. Současně vyšlo najevo, že ruské ministerstvo obrany se pokusilo přepadnout a zabít stahující se Wagnerovy jednotky z Bachmutu. Prigožin řekl, že jeho vojáci zaznamenali podivnou aktivitu v Týlu, a když zkontrolovali silnice, ukázalo se, že je někdo kompletně zaminoval, jako by plánoval vyřadit celý konvoj. Prigožin řekl, že oblast odminovali, ale při ústupu byli zasaženi dělostřeleckou palbou, která měla pravděpodobně vyřadit přeživší po výbuchu min. Wagnerovy síly provedly útok do Týlu a zajeli dělostřeleckou posádku, která na ně střílela. Později ukázali video s velitelem ruské 72. brigády, který se přiznal, že skupina 12 lidí pod jeho velením střílela na Wagnerovy síly. Prigožin ve všech těchto situacích viděl příležitost a v podstatě prohlásil, že z bezpečnostních důvodů nebude hlásit, kde a kdy jsou jeho síly nasazeny a že všechny operace budou probíhat podle jeho uvážení, čímž obejde ruské ministerstvo obrany. Prigožin okamžitě začal jednat a začal přesouvat určité složky svých sil do Belgorodské oblasti s tím, že pokud ruské ministerstvo nedokáže plnit svoji práci a chránit ruský lid, pak to udělá sám. Tuto příležitost rozpoznal i šéf Čečenské republiky Ramzan Kadyrov a rovněž prohlásil, že může pomoci. Mezitím začaly ruské síly ztrácet Bachmut. V okamžiku, kdy se z města stáhla Wagnerova skupina, a za Bachmut začaly odpovídat výhradně jednotky Doněcké lidové republiky, vstoupily do jihozápadní části města Ukrajinci. Pokud si ještě vzpomínáte, Ukrajinci před stažením učinili velmi prozíravé rozhodnutí, když vyhodili do povětří několik paneláků právě v této oblasti. Později ukrajinské letectvo provedlo nálet a zcela zdemolovalo zbytek budov, které mohly Rusové využít k ochraně jižní části města. Tento den velitel ze skupiny Wagner potvrdil, že Ukrajinci vstoupili do jižní části města, kterou Wagner dříve držel. Ruští analytici se nesmírně obávají, že Ukrajinci využijí těchto zisků k tomu, aby provedli klešťový pohyb na Chlisčijevku a prolomili nejmohutnější opěrný bod, aniž by jej vůbec dobývali. Tento den také bojovník z praporu Aidar oznámil, že situaci zhoršují tím, že blokují postup rotace dělostřeleckou palbou a na základě zachycených rádiových výměn mohou Rusové v Chlisčijevce brzy opustit své pozice z nedostatku potravin a naprostého vyčerpání. Zcela největší novinky však přicházejí z jihu. Zde Ukrajinci zahájili série mechanizovaných útoků. Během první fáze útočné operace Ukrajinci otevřeli 2 linie útoku směrem na Novodarivku a Neskučnu. Ruské zdroje uvádějí, že Ukrajinci použili až 2 motostřelecké roty s několika tanky T-72. V důsledku toho byla ruská obrana prolomena a ruské jednotky ustoupily. Zanedlouho Ukrajinci zahájili druhou fázi útočné operace a otevřeli 4 linie útoku.
směrem na Levadné, Prijutné, Starožévé a Rivnopil. Ukrajinci se opět rozhodli použít pro každý z útoků malé jednotky o velikosti roty. Pokud jde o první dva útoky, Ukrajincům se podařilo dostat 3 km hluboko do oblasti, ale narazili na miny a rozhodli se ustoupit. Ve Starožévé ruské síly rychle obdržely posily, protože je v okolí mnoho dalších osad, takže po krátkém střetnutí ukrajinské síly ustoupily. A konečně, pokud jde o Rivnopil, zde se Ukrajinci dostali do pasti a čelili zdrcující dělostřelecké palbě. V důsledku toho Ukrajinci ztratili 1 tank a 9 automobilů. Celkově se Ukrajincům podařilo postoupit o 2 a místy až 5 km za jeden den a zajistili 2 osady. Nyní Ukrajinci potřebují odminovat přístupy k dalším osadám na linii a potlačit ruské dělostřelstvo v okolí Rivnopilu. Zatím se jednalo pouze o bojovou průzkumnou operaci, protože útočné jednotky byly velmi lehké. Ukrajinci také nepoužili zkušené útočné jednotky a těžkou západní techniku a přesto se jim podařilo ukrojit několik kilometrů najednou. Děkuji za sledování a uvidíme se u další reportáže.